Hrad Lipštejn založil Oldřich Tista z Hetčan ve 14. století. Na každé straně skalnatého vrchu stávaly mohutné věže a hrad se nepodařilo dobít ani husitům. Od roku 1590 už byl hrad pustý a v 17. století ho vypálili Švédové. Ke zřícenině doputujete po zelené turistické značce od vlakové zastávky v Radnicích nebo po červené turistické značce od Liblína. My jsme zaparkovali na ploše u silnice 232 spojující Rokycany a Kralovice a vydali se po červené turistické značce ve strmém svahu. Trasa kopíruje pod námi tekoucí řeku Berounku. Zříceninu hradu si můžete prohlédnout na vrchu skaliska mezi obcemi Radnice a Kralovice u obce Liblín.